podíváme do Primarku, projdeme se spolu obchodem a podíváme se, co je tam nového, jaké jsou Primark trendy. Díky bohu, že začali dělat tady ty recyklovatelné tašky v Primarku, protože ty papírové byly tady v Irsku fakt na prd, protože když jste zmokli, tak jste zmokli a já jsem samozřejmě zmokla. Jedna z největších novinek, co jsem si v Primarku všimla, je, že tam mají obrovský stánek s kávou a horkou čokoládou, takže si už i dneska v Primarku můžete zakoupit pohárky právě s kafem a nebo s horkou čokoládou, stejně tak jako ve Starbucks, což si myslím, že je docela cool, ale nejsem si jistá, jestli to bude úplně v každém Primarku, každopádně v těch větších tohle určitě můžete najít. V celém tom Primarku mají převážně stále zimní fashion, ale už se tam jakoby dají spatřit nějaký záblesky léta, což bylo strašně příjemný. Nebylo to úplně až tak jarní, i když teda možná jako některé fashion blogerky by řekly, že pastelové barvy, které se tam teda objevily, jsou spíše jarní. Mně přišlo, že tam mají buď to hodně zimního, anebo potom už úplně jako na dovolenou oblečení a potom takový oblečení na festival. A festival pro mě znamená léto, takže prostě taky jsem si to zaškatulkovala. To, co jsem vypozorovala za tu celou dobu, co jsem se procházela tím velkým Primarkem, je, že frčejí docela teplý barvy, taková jako červeno-oranžová, béžová, žlutá, taková zelená. Takže není to žádná jenom černá a šedivá, ale jsou to právě barevné věci, což je dost zajímavý. A potom ještě takový ty vzory kostičkovaný nebo kvídový. Úplně nevím, jak se to říká, jako asi ze mě fakt fashion blogerka úplně nebude. Potom tam mají samozřejmě spoustu bear coats, které jsou takový ty chlupatý, teda rozhodně hit, aspoň tady v zahraničí, jako celou zimu, jako fakt vidíte každou druhou holku, která ten bear coat má buď dlouhý nebo krátký. Potom teda frčej věci z tohohle materiálu. Já mám jenom tenhle ten svetr, ten je taky z Primarku, ale nekupovala jsem ho tam teďka, ale už díl. A je to takovej ten lesklej semiš a ten mají prostě v různých barvách. Ono to jako hází taky odlesky, takže je to takový dost zajímavý a dost příjemný. Hodně budou teďka frčet hadí vzory. Já osobně nesnáším úplně takový ten leopardí vzor a ani se mi jako nelíbí ten hadí, ale je to úplně všude a myslím si teda jako když to víte jak zkombinovat, tak si myslím, že to je hezký outfit, ale prostě není to úplně můj vkus. Viděla jsem trička, tílka, viděla jsem ten vzor na páskách, na botách, na kabelkách. Tohle bude určitě hodně velký hit. A bylo to zkombinovaný teda jako s béžovýma barvama, právě s tou oranžovo-červenou a tak. Potom, co jsem si ještě všimla, dost budou frčet neonový barvy. Je v tom vidět, že jsou to takový ty 70, 80 a jsou to prostě různý tílka, trička. Ty neonové barvy jsou na svetrech, ať už to jsou třeba pruhy nebo jenom nějaký vzory, detaily. Duhových svetrů pruhovaných, nejenom jako klasická duha, ale fakt jako různý tóny, tam je najdete spoustu, mají pastelový, neonový. Strašně moc tam frčejí pastelové barvy. Modroučka, růžová, bílá nebo krémová spíš, žlutá. A to měli úplně na všem. Tato barva, pokud se vám líbí, tak určitě doporučuji do toho Primarku zajet. I v domácí sekci měli ručníky, které měly prostě v těch pastelových barvách, takže pokud si zařizujete koupelnu nebo byt, dům, tak a máte rádi tyhle barvy, tak rozhodně doporučuji, bylo by to krásný nakoupit od každého třeba 2 ručníky a mít to v té koupelně. Strašně moc jako věcí, které byly ze semiše, ať už se jednalo o sukně nebo o křiváky. A taky měli strašně moc pláštěnek, ale nebyly to už takový ty obyčejný pláštěnky, které jsou jako promokavý a dají se složit do kapsy, ale jsou to takový ty pláštěnky, které jsou opravdu z toho tvýho materiálu a měli různý béžový, oranžový, měli i krásně pastelový, takže pokud jako chcete pořádnou pláštěnku, která fakt nepromokne a není to jenom taková ta, co na sebe přehodíte a vůbec to nefunguje, tak v Primarku měli za dobrý ceny. Hodně se tam prolínal takový jako vintage styl, ať už se jednalo o střih oblečení, materiály, tak i prostě takový jako sepraný vzor, takže jste měli třeba mikiny, a nebo teplákový soupravy, čepice a všechno to byla jakoby ta barvička a byly na ně jako kusy, jak kdybyste to měli fakt jako z thrift shopu. Co se týče toho vintage, tam měli i ty různé náušnice, které měly převážně geometrické tvary a byly zase v těch neonových barvách, jako hodně křiklavý, anebo byly takový jako
ten žíhaný vzor, já nevím, jak se to jmenuje, ale dělali se z toho takový brýle nebo ty obroučky hodně. Já osobně jsem si tam minule ulovila, ne tentokrát, ale už minule, tyhle ty náušnice, které jsou zase taky takový jako vintage retro, já vám to ukážu hnedka jako zblízka. Jsou to obliče a na mě vždycky jako vyběhly asi na AliExpressu nebo někde a nikdy jsem se neobjednala, ale pak když jsem je prostě viděla v tom Primarku, tak jsem je vzala. Potom tam mají spoustu vintage gumiček, takže pokud máte rádi tyhle ty jako scrunchie, tak si taky přijdete na svý. Já jsem tyhle kupovala v Primarku, když jsem byla v Anglii teďka nedávno. Palení po třech, měly různé barvy. A je to zase takový jako semišový matroš. Potom, pokud máte rádi tyhle ty čelenky, tak taky já mám teďka jednu tady tu černou na sobě, potom mám tady tu růžovou. A ty jsou taky z Primarku, kupovala jsem je zase v Primarku v Anglii, ale viděla jsem je i tady v Dublinu. Co se týče té letní módy, tak měly strašně moc navežených plavek. Všechny ty plavky měly takový ten vintage střih, nebo takový ten střih, který se nosil teďka už jakoby koncem léta, a to třeba, když to bylo dvoudílný, tak taková ta větší podprsenka jako lambáda, všechno žabičkovaný, všechny fakt plavky byly žabičkovaný, takže lambáda a ty kalhotky taky jako vysoce vykrojený a stejně tak jednodílný plavky žabičkovaný, prostě rovný střihy, buď to na zádech úplně vykrojený, nebo prostě takový jako retro úplně až nahoru. Všechny ty plavky byly dost tmavý, anebo měly plavky, které byly takový jako hodně retro a to měly na sobě třešničky a to jsem si všimla, že se tam prolínalo i dost v té letní módě, že byly na všem třešničky a ty byly na černém podkladu a to byly buď černý proužky, anebo černý jako čtverečky. Co se týče té letní fashion, to oblečení bylo pastelový a mělo na sobě holografické prvky a nejlíp to bylo třeba vyrobené jako z takového toho plastu nebo z průhledného materiálu, takže bylo vidět skrz tu tašku a buď to bylo jenom průhledný, anebo to bylo průhledný a holografický. A nebo prostě ten holografický prvek byl někde na mikině, na tričkách a tak. Neměli moc mom jeans, ani neměli moc kalhot, který by byly vyloženě roztrhaný, ale začali zase prodávat, vynalezli něco ještě dalšího, vintage straights, takže je to vysoký pas, prostě nějaký jako taky ty hranatější kalhoty s rovnou nohavicí. Potom nám měli strašně moc sportovního oblečení, to byl prostě celý ten prostřední úsek, jenom pro sportovní oblečení a to bylo prostě od legín, těch podprsenek, různých triček, tílek na sportování, bundiček, mikin, motivačníma nápisama nebo prostě s nějakýma pastelovými prvkama. Dokonce tam prodávali i různý jako sportovní flašky a taky různý doplňky na sport, jako třeba nafukovací balóny, činky, takový ty gumy a všechno možný. Co se týče bot, tak jsem si všimla, že tam měli spoustu takových těch retro botasek, které jsou na takovým vysokým podpadku, si těžko, na vysoké platformě a měli zase pastelové barvy, tak i takový ty teplý barvy. A nebo měli spoustu takových lodiček nebo bot zimních, které byly na takovým tom retro podpadku, který nemá úplně jako rovný tvar, ale je také trošičku jako sešikmenej. Mě tak lodiček měli spousty v různých barvách. Spoustu roztomilých teplých pyžam, takže pokud jako tohle schání, tak si tam můžete přijdete na svý. Co se týče kolekce Harryho Pottera, tak jsem byla tentokrát dost zklamaná, co jsem si tam v zimě koupila Harry Potter šálu, jako z Miozelu a Gryffindoru, tak jsem tam potom si chtěla koupit i ten svetr, který měli samozřejmě vyprodaný, když jsem tam byla. A tentokrát jsem si myslela, že třeba bych ho mohla ulovit, ale bohužel měli opravdu jako toho málo a ty věci byly takový ošklivý, byly to trička s různýma potiskama, na to já prostě nejsem, ani to nebylo hezký. Měli teda různý pyžama, jako ke každému tomu domu nebo ty koleji, ale vůbec se mi ty nápisy ani ten potisk nelíbil. Co se týče kolekce Friends, tak ta se zase rozrostla, doporučuji se dívat na figuríny, zrovna tady, když mají ty kolekce různý, jako Mickey Mouse nebo právě ten Friends, protože to mají hezky nastylovaný ten outfit a můžete se nechat inspirovat. Já jsem se z té kolekce Friends koupila poprvé něco,
tohleto tričko, protože je taky takový retro a je na tom klasicky napsáno Friends. Mickey Mouse tam měli taky jako úplně všude, jak už je tak v Primarku známo. Mickey Mouse je na tričkách, na kalhotech, na mikinách, v doplňcích do domácnosti, takže pokud ho máte rádi, tak jako toho tam je až. A stejně tak z Disney kolekce tam můžete najít různý oblečení s motivama Bambiho, Medvídka Pooh, Aladina, mořský víly, sněhurky. Pokud se někde chystáte vycestovat, tak měli spousty kufrů a různých takových těch doplňků, jako ty visačky na kufry, různý ty masky na spaní a obaly na pasy, měli různý jako designy na tom. Co se týče kosmetiky, tak tu jsem teda moc neprocházela, ale rozhodně mě zaujala jedna věc a to, že začali vyrábět masky na obličej, které byly veganský. Byly teda o něco dražší, ale určitě jako i vegani si tentokrát v Primarku něco najdou, i když těžko říct, možná by tam ani nešli kvůli tomu, že to je jako fast fashion. Kolekce do domácnosti jsem byla tentokrát úplně nejvíc unešená, protože jsem tam opravdu přišla na svým, měli tam nádherné věci, rozšířili sortiment, už se tam dají koupit i chlupatý koberce, prostě různý chlupatý polštáře, 150 000 polštářů, různý košíky, nástěnky, světýlka, svíčky, ručníky, mají tam toho hrozně moc a tahle jarní, zimní kolekce, kterou tam teď navezli, se mi strašně moc líbila a přála bych si, kdybych tam mohla skoupit úplně všechno, protože všechno bylo v takových těch pastelových tónech na motivy jako těch vodovek a tak a mně se samozřejmě všechno líbilo. Všechno to měli zladěný do takový růžovo-modro-zeleno-žlutý a nebo prostě bílej takový ten drátek zkombinovaný se světlým dřevem. Měli spoustu umělých kytek, já na to teda nejsem, ale pokud jste ten typ, který kytky, které jsou živý, zabíjí, tak si tam určitě vyberete. Měli různé vysací, jako dekorativní stromky, měli i bonzaje, dokonce umělý, což jako mně se třeba líbilo, ale když já vím, že to je umělý, tak jako prostě bych to nevystavila. Taky tam měli spoustu retrolamp, flašek a kelímků cestovních. Ty flašky měly opravdu hezký kovový, takový jako rose gold a stejně tak ty kelímky na kávu měly buď to oblepený korkem a teďka vymysleli v Primarku, že začali vyrábět ty kelímky na kafe nebo na čaj cestovní kovový a mně se to strašně moc líbilo, měli růžový a černý. Potom měli i různý jako takový ty dekorace světelný a to měli jako ty neonový nápisy nebo různý tvary, jako třeba list ten letní takový nebo banánový. Co jsem si teda jako z té domácí kolekce koupila, tak jsem si odnesla tuhletu poličku, kterou plánuju dát do koupelny a je to teda příklad toho bílého drátku s tím světlým dřevem. Bylo to teda opravdu oprusný z tohleto domu. Potom jsem si tam ulovila 2 svíčky. Nemůžu říct, že by vonily úplně nějak zázračně, ale já jsem byla hrozně nadšená z toho designu ty sklenice a určitě ji pak použiju ještě na něco jiného. Mám tady modrou a růžovou a ještě měli žlutý a zelený květináč, který si myslím je taky naprosto dokonalý. Ještě mám tady jeden, který je na černém drátku, bílej květináč. Potom jsem si ještě v Primarku koupila bačkůrky, který mají na sobě takovouhle bambuli, je to samozřejmě umělej chlup, není to opravdový. Potom jsem tam ještě sehnala tuhletu sukínku, která se takhle v pase uváže a myslím si, že je taková elegantní a moc hezká. Ještě jsem si tam pořídila 2 sportovní podprsenky, které teda se kupovaly v setu a mají takovýhle jakoby skřížený záda. Úplně jako poslední tady mám takovouhle černou sukni, která je vlastně klasická áčková, džínová. Má tady takové knoflíčky a myslím si, že taky zase vypadá moc pěkně.
No a potom tam mám to tričko z té série Friends, který už jsem vám ukazovala. A to je úplně všechno pro dnešní video. Já doufám, že vás to bavilo zase jako vždycky, že pojďte se mnou do Primarku, formát nikdy nesklame a že vás vždycky baví. Určitě mi napište dolů do komentářů, jestli se do Primarku chystáte a jestli vám tohle video bylo užitečné, jestli chcete další díl a já se s váma uvidím zase někdy příště u dalšího videa. Jo a nezapomeňte mě odebírat na Instagramu. Ahoj!